Prostě perlidi, jak se daří, vítám vás u dalšího videa. Mami? Pokud ještě nejste součástí naší cancer rodinky, ujistíte se, že tam máte hozený ten odběr. A tímto vás teda vítám u videa Hádej, co kreslím. Bude to udělaný se střih Twitche, kde poslední dobou streamuju, a pokud zrovna to koukáte v den vydání, tak v den vydání tam streamuju taky. Tak když tvíjí jméno cancer, nebo bude link v popisku. Takže jo, určitě přijďte, moc se na vás těším. A já to nebudu dál okecávat, rovnou vám pustím klipos. Co pak to je? Kámo... Co to je? To je... Takový boj, kámo. To je tráva, jo, bude v trávě. No právě, právě, on se schovává, že jo, to je lasice. Hele, a tady na něj kouká, to tady na něj kouká. Kdo na něj kouká, sluníčko? Kdo na něj kouká? Co to je? To je další kamarád jeho? To je, už vím, kouká, to je... Počkej. Už vím. Ne, nevím, what the fuck, co to je? Jako lev ho uloví, jo, ale je to... Já už vím. Mám to. Jsem buchl do mikrofonu. Já nevím vůbec. Je to bizonos. Kleksí, kukaš. Je to, co má břišáky. Namakanej skvit nějaký. Štěpán. Co? Zvíře hovnem. Jepa bude kreslat. Kurva, jak mám nakreslit toho? Kámo, to jasný, že to vím, vole, to je... Proč se na to tak koukám? Já jsem myslel, že už nemám... Ok, tak nevím, co to je. Nevím, jak to vypadá. Ale co? On to uhád, ty nevím, jak to vypadá, on to uhád, what the fuck. Co to je za kašpara tady? Je takhle. Krakadicos, sepios, nevím, ale co to je? On je. Je to... Je to to, co si myslím. Je to Mr. Yoda? Hej, počkej, už vím, kámo, už vím. Jo, ne. Kámo, what the fuck to je? Šedališka. Jezevčík, vole. Jezevík. Ani jezevík to není. Město má být telefon to uhát. Mýv. Nebo mýval. Louži. Párátko v louži. Co to je? To je Ferda Mravenec. To je chcankoun. Kámo, počkej, tady bude můj... Tady bude můj Master Pieces. Sleduj ho, kámo. Jak je načilovaný. Jak je načilovaný? Počkej. Jo, jo, mám to. Nice. Haló? Proč to máš v oblibě? Se sluní, kámo. Slunec, takhle. Zem děláte prdel. Počkej, já mám vlastně hádat, co? To je housenka, kámo, největší. Tak není. Tak to je housenka, co je Harry Potter. Já už vím, kámo. To víš, ty vole. Já, kámo. Je to Harry Potter ve vodě, vole. Kámo, kreslím to, jo? Tak neokreslovat to ode mě. Takže jdem na to, takže... Sleduj to, ten masterpiece, počkej. Jasný, kámo. TF? Kámo, já jsem takový borec. Co? Tak... Nebude jde. To je docela dobrý, ty jo. Jezdy. Hovným. Jezd. Jezd. Co to je? To je týpek. Jednoruký týpek. Mezi hvězdama, vole, co? Ne, to je trojúhelník. Trojúhelník s hlavou, kámo. Kámo. What the fuck, jak tohle to může někdo uhádnout? To je Aladin. Bojovník uprostřed stovky hvězd. Co to je? A zima, dost dobrý. Pravo, to je z Čech, vole. No jasný. Kámo, kdo to kreslí? Pěkně hnusná hora, jako. To se mi dost líbí. To je hranolka, kámo, levitující. Není sír. Bo něco takové. Kámo, to je chesekake. 1-5. Kulečník, kámo. Peníze. To je automat, jak se za azur to ty... Peníze ne, byl automat. A co je to vlevo, ale ten cheesecake přečkrtnutý.
nevím. Asi škrtný to je špatně. Jo, obojí je špatně, nebo? Kudy, aha. Jasně. To je, prosím, brambor. To víš, to je youtuber, jak stehnou. Oh shit. Jdem na to. Masterpiece? Plus? Dobrá je. Práce, ne? Tak. Pochvalím někdo, prosím. Tak rozsekám všechny. Retard jsem. Vole, oštěp. Dobrý oštěp, ne, boj? Jeden bod do stovky. Hra se do 100 bodů, jo, tak to je no. Dobrý. What the f? Je to close? Jak to může být close? Jak to může být close? Proč to je close? Je to close, ale není to ono. Ne, já jsem vyhrál, co ne? Králičí. A to je miska na stole. Slina. Jdeš tady vaško. Jdu na to. Takže proplesnu si prsty. Okej, okay, neprskaj mi prsty. Oh shit. Čo? Dobrý, ne? Čepice. Dobrý. Čepice? What the fuck? Jak to byla čepice? Čepice, ale Štěpán není čepice, takže... Tak kluci, no to je moje, od toho to tak Lukáš, je to tvoje? Jo. Tak kreslit. Kresli. Kámo. To je motýlomut. Já vím, kámo. To je ten, to je hajzl, co mě přinesl, že jo? Kurva. Zelený. Zelený. Zelený, kámo. To je kachnos prostě. Kačer, vole. Donald. To byl jsme McQueen. Papouš, aha. Kačer, no. Skoro kačer. Skoro kačer papoušek, no. To je čepice. Je to čepice. Andělos, kámo. Co to má na tom břiše? Nebo ne, to taky jako, že... To je jako, že má... To jsou břišáky nebo rakovina, vole? Jo, to jsou břišáky. Kámo, proč má zanutý nos takhle? To je nějaká čarodejnice? Čaroděj? Země... Zahnutý. Zahnutý... Meissner, kámo! Tak nic. To nevycházelo na písmenka, škoda. Sokol. Měl nakreslit Ondru, vole, aspoň, nebo takový. Měl nakreslit Fetyho a vedle něj někoho. To je kámoš v poli. Nebo v Neapoli. Je to čepice? Ne, už nevím, to je moc velká náhoda, kdyby to byla čepice zase. Jaha, já jsem retard. Já jsem si to nějaký spír skrz něj projebanej, ne? Ano, to je šipka na to místo. Pupek. Jaký versus? Je to jako US? Jakože us? Počkej. Jakože čus? Jakože Martinus? Ne. Veliký us? Nevím. Je to fucking nádor? Je to... No ruce? Co to je? Lisí. Cancer. Kámo, kreslím. Abych se trochu předvedl taky. Dobrý, líbí. Ukáž, je to, jak se jmenuje, paleček, vole? Ten perníček, vole. Počkej. To je jako kaštanový, to jsou kaštanový ty. Anorexie. Vole, tak to je. Má tak debilní nákres pro takovou jednoduchou věc. Máš, ne? Máš úze. Počkej, tak to je kyklop. Kyklop z jeskyně. Aha, tak to. To je dobrý, vole. Teleportace. Já jsem čekal, že to bude něco drsného. OK, to by bylo všechno pro dnešní video. Pokud ale chcete vidět live, jak se tohle videa nahrávají a takhle, tak určitě přijďte na twitch.tv/cancer, jak jsem říkal, anebo bude link v popisku, kam můžete kliknout a tam přijít. V den vydání 30.12. tady tam ještě budu dneska streamovat, takže určitě přijďte. The fuck.
Každopádně se mi to líbilo, určitě mi napište, jestli byste chtěli další hádej, co kreslím, nebo další sestři z Twitche, určitě to pište do komentářů. Tak teď, pokud se vám video líbilo a chtěli byste jich více, tak nezapomeňte sdílet, odobírat, lajkovat, komentovat, moc se na ty respons těším. To tady bude dnešního videa všechno, já jsem moc rád, že se dívali, děkuju vám za to a uvidíme se u dalšího, takže naschle!